Na začátek bychom se nějaké úvodní slova, abyste viděli, proč se o tom bavíme, k čemu to vlastně dojí. Abychom se zaměřili na technické pozadí, to znamená, jak funguje technologie Flash, jaké servisní procedury jsou tam inkorporovány, jak funguje kontroler. A pak vám kolega Karel Nikles povykládá něco o tom, jaké experimenty s tím diskem se dají dělat, co všechno můžete z toho zjistit jenom na základě nějakých experimentů, aniž byste tušili, co ten výrobce tam všechno udělal. No a na závěr obligátní shrnutí, jak už jste zvyklí ze všech těch přednášek, co tady asi bývají. Určitě většina z vás ví, protože jste přišli sem se podívat na detaily, víte, co je zkrátka SSD. Je to Solid State Drive, což je takový pěkně v současné době velmi rozšířený kus hardwareu, protože má pěknou rychlost, je malinký hardwareově a navíc nemá žádné chodlivé části, takže můžete stečit i do míst, kde jsou velké vibrace, procesy, rozbíječky můžete namontovat a podobně. To by klasický rotační disk nevydržel, tam by prostě nějaký způsob za chvíli ty hlavičky odešly. Aby mohl mít tyhle ty krásné vlastnosti, tak samozřejmě nemůže používat úplně stejnou technologii. Proto přešel na jinou technologii, která však má dopad na to, jak ta data jsou vkládána, jak je s nimi pracováno. A z našeho pohledu jako fluidu na to, co nás zajímá, když ty data chceme získat ven, jak to udělat a co se s nimi stalo, abychom o žádné nepřišli. Proto jsme tu analýzu vlastně dělali. Náš první pohled byl takový naivní, říkali jsme si, tady ty modré čtverečky, to je adresní prostor souborového systému, říkali jsme si adresní systém, adresní prostor je namapován jedna ku jedné, k tomu fyzickému uložení, to je jasný, jeden blok, co by se tam mohlo stát. No a čím díle jsme to zkoumali, hráli jsme si s tím, dívali jsme se dovnitř, tak jsme zjistili, že ta situace je výrazně komplikovanější. Je tam spousta pomocných jaksi struktur, pomocných procedur, které to pomáhají operovat, které s tím ty data tam můžou přesouvají, modifikují, co s nimi dělají. Teď se na ty různé části podíváme teda podrobně. Začneme od samotných základů, položíme si ty základy, protože víme, že na začátku byla paměťová buňka. A to se skládala z transistoru s plovoucím hrdlem. To je takový krásný kus hardwareu, který má krásnou vlastnost, že když do něj uložíte nějaký náboj a pak vypnete zdroj napájení, tak ten náboj tam zůstane stále uložen a nezmizí jako klasického transistoru. Pokud to chceme nabít, nějaký náboj tam uložit, tak normálně my to uzemníme, na bázi přivedeme nízké napětí a pak ten elektron dokonce promluví. Vypínění se dělá s opačnou polaritou, to znamená, zapíjeme to opačně, ale pozor, tady musíme použít velmi vysoké napětí, protože ty elektrony tam zůstávají a nechce si jim jaksi ven z nového domova, takže potřebujete vyšší napětí. Problém této buňky paměťové je v tom, že při každém tom vybíjecím nabíjecím cyklu část těch elektronů zůstane v tom polovodičovém okolí toho hrdla a už tam jsou navždycky. A po určitém počtu vybití a nabití ten náboj, který tam zůstává, je tak velký, že už se nedá, jak se s ním počítat, dá používat tu buňku, takže ta buňka je zničena. Takže existuje jakýsi omezený počet těch cyklů nabíjecích vybíjecí. Tenhle ten transistor s plovoucím hrdlem má vlastnost, že vodivost mezi kolektorem a emitorem je závislá na náboji, který umí uložen. Pro každý uložený náboj, který je uvnitř, existuje tzv. Mezní napětí nebo čtecí napětí, to je tady to UR. Když převedete na ty nožičky kolektor emitor napětí, které je stejné nebo vyšší než tady to čtecí napětí, tak vám tam poteče prok. Pokud tam dáte nižší, no tak nepoteče. A čím víc budete hýbat s tím nábojem, tak se vám bude měnit podle tady toho grafu i jak si ta mezní hodnota toho štěcího napětí. Takže v podstatě, když se to podíváte, řeknete si, ale jsou tam dva stavy, vede proud, nevede proud, je větší než mezní napětí, je nižší, 0 a 1, ale vynalezli jsme buňku paměti, bude tam možná jeden bit. Těmhle těm buňkám se říká SLC, nebo Single Layer Cell, protože tam je pouze jeden bit uložen. A v podstatě ten náboj to rozdělí na dvě části, na dva levely. Samozřejmě jste znalí lidé, takže víte, že tam můžeme uložit i víc bitů. Pokud to nakvantujeme do víc úrovní, nebudou tam jenom dvě, ale bude jich tam dvě na n, pokud chceme uložit n bitů. Takovým buňkám se potom říká multi-layer cell, protože tam je multi, je tam víc. Můžete se setkat i s problémem TLC, protože většinou ty MLC znamená, že tam jsou dva bity, jsou tam čtyři úrovní. A když někdo vymyslel na nějaký výrobce nový SSD, kde ty buňky mohly mít 3 bity, ten marketingové oddělení řeklo, aha, MLC má každý, ale TLC, takže ty TLC máme jenom my. Takže to zní líp, a když se to prodává. Takže pokud někdy uvidíte TLC, tak to znamená, že je možná MLC, ale je to marketingové označení. Když se na to díváte a vzpomínáte si na ten počet vybíjecích cyklů hromadní náboje,
Tak z tajského typu obrázku je asi jasný, proč ty MLC buňky se zničí, dřív mají menší počet těch zapisovacích cyklů. Protože ten kumulativní náboj postupuje zleva od té nuly dál a dál k tomu 100%, tak tomu se tam dostává ten reziduální, který se nedá nikdy vybít. Tak ve chvíli dosáhne první té mezní hodnoty toho náboje, který tam je mezi tím 0,0 a 0,1, tak to je výrazně dřív než rozdíl mezi v tom SLC, tudíž dřív je zničená, dřív se nedá využít. Tady máte nějaký odhad 100 000 a 10 000 nabíjecích a vybíjecích cyklů. Paměťová buňka samotná je smutná, protože je zapojována do struktury. Typicky to je takováhle non-end struktura, protože ze všech těch možností, jako je OR, NOR a podobně, tak tady je potřeba co nejméně drátů. Prostě to spojení je jednoduché a není potřeba tam dávat tolik dětské práce, protože tam zapojují ty děti v té indy. Hierarchie je taková, že jednotlivé řádky jsou zapojeny paralelně a nazývají se jako stránka. Je to page stránka. A ve sloupicích je to zapojeno v sérii. Typické velikosti jsou takové, že do té jedné stránky se vejde 8 kilobajtů, takže 8000x8 paměťových buněk, nebo pokud je to MLC, tak se jich tam vejde víc, tak jich tam menší počet typicky. Jeden blok má obvykle 250 stránek, ale není to jaksi dogma, takový to je běžná velikost. A tedy jeden ten blok má 2 MB. SSDčka samozřejmě má větší kapacity, takže to znamená, že to je vždycky bloků na jednu. Tak se podíváme na základní operace, které se tou strukturu dají dělat. První z nich je čtení. Čtení vždycky probíhá po celé stránce a je relativně rychle. Funguje to tak, že se uzemní příslušný řádek, na ostatní se převede šlecí napětí, to je proto, aby se jaksi vyresetovaly ty hodnoty, které tam mají, jenom pro tu operaci čtení, aby tam dostali uložený správně, ale když tam jsou napětí, tak jakoby ten proud prochází skrz, nezávisle na tom, jestli ty ostatní buňky mají 0 nebo 1. A potom se měří vodivost v jednotlivých sloupečkách a tudíž víme, jestli tam 0 nebo 1. Pokud je to MLC, tak se tenhle proces opakuje pro všechny ty mezní náboje nebo ty čtecí napětí, abychom mohli zjistit, která ta úroveň tam vlastně je. Podobně zápis, opět po celé stránce, zase nízké napětí na příslušnou stránku, uzemní se příslušné sloupečky a podle toho se začne kumulovat ten náboj a pak tam je tedy uložit. Tady je potřeba upozornit, že to zapisování můžete náboj přidávat tím malým napětím. Pokud bychom ho chtěli snížit totiž, musíme, jak jsme řekli na začátku, použít výrazně vyšší napětí. No a tady se dostáváme do problému, že ty buňky jsou těsně vedle sebe a pokud bychom tu jednu vybili vysokým napětím, tak poškodíme náboj všech ostatních, tudíž poškodíme ty zapsaná data. Proto se to vybití nebo reset té buňky dělá vždycky pro celý ten blok, takže zápištění po stránkách a resetování po celém bloku. A tenhle ten blok, který poškodil, se vynuluje a pak to můžete zapsat zase od nuly, co je potřeba. Takže takhle to vypadá krásně, ale má to nějaká úskalí. Víme, že zápis a čtení po stránkách, resetování po blocích a že existuje jakýsi limitní počet zápisů, které to ta buňka vydrží. Proto existují servisní operace, které se s tím nějakým způsobem umí poprat. První z nich je tzv. Vyrovnávání upotřebení. Angličtině to je overleveling, kdybyste to někdy hledali. V podstatě úroveň upotřebení je definována jako počet vybíjecích cyklů, která každý ten blok, počím, jestli se to je po bloku, tak kolik ten daný blok těch resetovacích cyklů v životě absolvoval. A čím víc těch cyklů absolvoval, tím je starší, chabější a tím se mu blíží ta smrt, takže jako nešťastnější. Kdybychom nic neudělali, tak se nám za chvíli stane velmi nerovnoměrné upotřebení toho disku. Například součást, kde je uložena master file toho soubojového systému, která se mění při každém zápisu na disk, tak ta by se nám zničila velmi záhy. A naopak prostor, kam jsem si uložil své svatební video, tak tam to bylo nahráno pouze jednou, už ho nikdy měnit nebudu, maximálně budu číst, když budu se dát v chatu. A ten blok prostě nebude nikdy využít víckrát než pouze jednou, když tam bude zapsáno to video. Takže existuje tzv. Flash Transaction Layer, FTL. Česky bychom řekli indexová tabulka, pokud jste měli nějaké databáze nebo programovací struktury, tak to je indexová tabulka, která nám v podstatě umožňuje to fyzické umístění, to jsou ty žluté čtverečky, jak si měnit pro danou adresu na soubojovém systému, to jsou ty zelené čtverečky. Takže tam bude ta přechodová vrstva. Při zápisu nových dat je tedy vždycky vybrána volná stránka z nějakého bloku, který není upotřebený a tam je zapsáno, čím se nám to v průběhu toho zápisu vyrovnává, takže některé ty části putují po tom disku, jednou jsou tady, pak jsou tamhle, pak zase zpátky. Samozřejmě tímhle by se nevyřešil ten problém s tím mojím svatebním videem, který tam furt leží na jednom místě, nic se s tím neděje.
Proto existují i nutriny na pozadí, které běží. A jednou začát, když ten disk se fláká, nic nedělá, nic spolu nechcete, žádný zápis, žádné čtení, tak tam prostě se podívá, rutina tam běží, obskenuje si to opotřebení a řekne, hele, tady nějaký video nebo něco tady leží, má to pouze opotřebení 1 a ty ostatní chudáci mají 567, no tak to přesunu jinam. V tu chvíli je přesunuto a uvolněno pro ty další, takže tam běží ještě nějaká rutina na pozadí, která hýbe s těma datama na té fyzické disku. Další feature, vlastnost, kterou ten SSD disk má, je takzvaný over-provisioning. K tomu není zatím český ekvivalent. Já bych to přeložil nejlepší asi jako přefouknutí místa, je tam toho víc, než se zdá. V podstatě to FTL obsahuje ukazatel na data, to znamená adresní prostor toho file systému musí být stejně velký jako adresní prostor toho FTL, ale velikost adresního prostoru toho těch fyzických bloků může být vyšší než toho FTL. Samozřejmě. A typicky tak je, obvykle takovýž interní kapacita je o 15% vyšší než ta běžná. To znamená, koupíte si 80GB SSD, ale když se to díváte dovnitř, tak tam jsou čipy, do kterých můžete nahrát 96GB. Ty přínosy jsou zase jiný. Jednak ten výrob se může švindlovat, protože vám tím pádem o 15% prodlouží životnost toho disku, protože samozřejmě je tam o 15% víc jaksi blokové setů, které tam jsou připravené k použití. A také to může fungovat jako odkládací prostor pro to vyrovnávání potřebení, to znamená posune toto video někam do té části, která ještě nebyla použitá, a tím, že navenek se tváří, mám pouze 80 GB, tak je 16 může používat na nějaký vnitřní technologie. A druhá věc, pro kterou to používá, je takzvaná recyklace těch paměťových buněk. Každá paměťová buňka totiž může být v jednom ze tří stavů. Když si koupíte, odnesete domů nový krásný SSD disk, rozbalíte ho, tak zjistíte, že všechny buňky jsou ve stavu připravená. To znamená, není tam žádný náboj, můžete jich zapisovat a je to paráda připravených zápisů. Když je tam zapíšete nějaká data, tak ta stránka je přesunuta do stavu plná, to znamená, jsou tam data a nesmí se ztratit. Když potom ta data smažete, nebo přesunete někam jinam, nebo nějakým způsobem chcete zlikvidovat, tak ta stránka si označí, že ta příslušná stránka je uvolněná, ale ta data tam stále čekají na tu dobu, až bude zasetován celý blok. Jak se ukážeme za chvíli, jak se ta schýza mezi tím, že resetujeme po stránkách, po blocích a zapisujeme a mažeme po stránkách, se nám vymyslí v nějakých dalších nutnostech mít na nějaké další procedury. A tak zasetovanou stránka bude připravená k zápisu. Tady se můžete pozastavit nad tím, jak to SSD vlastně zjistí, že nějaká data byla smazána. Tak samozřejmě ono to samozřejmě nemůže jen tak, protože to se maže na úrovni file systému nebo operačního systému a to SSD to nemůže vědět. Právě proto byl vymyšlen protokol TRIM, který to vykecá. TRIM není žádná zkratka, to TRIM je anglické slovíčko TRIM, které znamená oseknout, odstranit přebytečné částky, takže TRIM je prostě opravdu TRIM. A tenhle ten protokol posílá informace o tom, které bloky byly smazány v tom file systému a tudíž SSD si to přepočítá, které ty stránky může označit jako volné. Kdyby tenhle ten trend nefungoval, což byla první generace těch SSD disků, tak to SSD by se dozvědělo až ve chvíli, kdyby zapisujete na klíč použitý blok. To znamená, například máte soubor, který má 8 kB, to znamená má velikost jedné stránky, zapsané na jedné stránce, vy ho změníte a chcete znovu uložit. No jo, jenže na to místo, kde byl původně, už se uložit nedá, protože ta stránka není ve stavu připravená k zápisu, ale už je použita. Tak se to zapíše do nějaké jiné. A v tu chvíli se v té FTL mění odkaz toho původního záznamu na ten nový a v této chvíli to SSD ví, že ten starý blok už je volný a může ho označit jako volný a může ho potom nechat někdy zesetovat. Ty první generace tím trpěly, protože tím, že to nemohli připravit dopředu, tak se časem výkonnost toho snižovala a ke konci své životnosti, nebo když byl hodně plný, tak prostě nefungoval tak, jak by měl, protože se musel čekat na ten desetý pomalejší než ten zápis. No a pak existují ještě takzvané chytré, já se trošku bojím, SSD disky, které sami se podívají na ty data, která jsou uložena uvnitř, zanalyzují je, najdou tu master file table of file system, tu zanalyzují a zjistí, které ty bloky můžou uvolnit. Takže vaše SSD si musí jít než vy, které ty bloky můžete smazat. To je výborná věc a takový Skynet malé, jako by v tom SSD se začíná rovnit. Tak, problém s tím resetováním částečně volných bloků. Tady je takový krásný příkladek, kdy je to malé SSD, má pouze bloky, ty oranžové jsou plné bloky, to znamená, že to je různá, když je to oranžové vyčerpované, tak ty jsou připravené k resetu, ale ještě tam kde jsou. No a ty žluté jsou připravené k zápisu, které se dají používat. Tady jasně vidíte, že resetovat se blok nedá, protože všude jsou nějaká data.
A zároveň, pokud by tam uživatel něco zapsal, tak pak už jsme v pytli, protože už nic z toho životě to nezese tomu, jako uživatel něco nesmaže. Ale kdybychom přesunuli stránku 3 z bloku 1 do stránky 2 bloku 2, tak můžeme zasekovat ten první blok. A takhle to i funguje, protože to SSD má už nějakou rutinu, která se jmenuje garbage collector, která tam běhá a tyhle ty věci zasisuje. A teď si řeknete, aha, ale já když budu přesouvat nějaké stránky navíc nad rámec toho, co tam zapisuju zvenku, tak se nám stane, že objem dat, která my tam pošleme zvenku přes to rozhraní, co se mají zapsat, je jiný, než objem, která byla ve skutečnosti fyzicky zapsána do toho disku. A aby se tohle nějak obsalo a mohlo se s tím operovat, měl si to nějak to optimalizovat, tak byl zaveden tzv. Koeficient zesílení zápisu, Weight Amplification Factor. A je to poměr těch čísel. Samozřejmě bychom chtěli, aby bylo co nejmenší, co nejblíž jedničce, protože čím je menší, tak tím později se ty zápisové jaksi neživotnosti bude vyčerpá a tím další dobu ten disk může fungovat. Teoreticky víme, že bude vždycky větší než jedna, protože kvůli té poslední vnitřní zápisu tam vždycky nějaké přesuny budou. Ale jak se ukážeme za nedlouho, tak existují ještě takzvané pokročilé procedury, které nám umožní to snížit dokonce pod jedničku, tady na ten koeficient zápisu. Tady máte nějaký příklad, který by mohla vypadat uvnitř rutina garbage collectoru. Je to, jaksi jsou tam těch 5 datových struktur, FTL má uloženy ty použité stránky, ty plné, tady fronta je volné, tak tam jsou ty, které čekají na ten reset, a pak je tam dole jaksi nějaká datová struktura, kde jsou uloženy ty resetované buňky, které už jsou připraveny k tomu zápisu. Takhle nějak to může fungovat. Vidíte, že do toho ještě mluví ta procedura na vyrovnávání potřebení, která může říkat, nejdřív resetujte ty bloky, které jsou málo použité, ty se budou používat častěji a ty ostatní ještě tam nechte, ty resetujeme později, protože teď jsou použité, necháme je odsunutý dozadu, abychom využili ty ostatní. Podobně se do toho můžou montovat nějaké další funkce, které ovlivňují jaksi to vnitřní fungování. Samozřejmě, když by tohle bylo takhle, to v žádném disku nevypadá uvnitř, protože ty datové struktury jsou jiné, ale ten princip je v podstatě stejný, jak by to fungovat nemohlo. Takže takhle nějak to vypadá uvnitř, není to nic úplně jednoduché. Tak, se dostaneme k těm slibovaným pokročilým operacím. První z nich je tzv. Duplikace. Určitě to znáte z datových uložišť. Pokud chcete uložit dva stejné soubory, tak se uloží pouze jednou, a druhé se poznamená, že už tam jednou je a není potřeba to tam kopírovat dvakrát, čímž se ušetří nějaké místo. V případě SSD se neušetří místo, ale ten počet zápisů, takže to má potom delší životnost. To SSD má k tomu docela slušně našlápnuto, protože už má FTL, což je ta tabulka, která tam má jaksi ty pointy, ty ukazatele. A my můžeme ty data přespracovat a na úrovni stránek tohle je duplikace. Úroveň stránek je vybrána kvůli tomu, že to je nejmenší adresovatá jednotka, se kterou to SSD umí pracovat. A pokud bychom vzali větší, tak samozřejmě pravděpodobnost, že dvojnásobná nebo desetinásobná objem dat bude stejný, je menší, než když to máte po těch menších kouskách. Takže potom se to dělá po stránkách. Nyní tedy, jak je tady naznačeno, ty ukazatele už nejsou jedna ku jedné, ale může jich být a může ukazovat do jedné buňky. Tím se nám ušetří počet zápisů, sníží koeficient, ten Weight Amplification Factor, další životnost a někteří uživatelé dokonce jásají, že jim to zapisuje rychleji, dopočet jim to nezapisuje, jenom to mění to FTL. Ale pro ně to vypadá hezky a marketing jásá, protože naši uživatelé pozorují rychlejší zápis a je to výborný. Ta duplikace probíhá uvnitř toho SSD disku a je založena na vyšších jednotlivých stránek. Jak víme, tak ta stránka má 8 kB a pokud uděláme hash SHA1, tak výsledkem je 20 bajtů, které se do té paměti vejdou poněkud lépe, jsou skladnější. Samozřejmě můžete přemýšlet nad tím, jak je to s kolizemi, i když ta pravděpodobnost je malá, tak si nějaká kolize mezi těma datami může být. To se stává, když dvě stránky s různým obsahem mají stejný hash, tak potom by byl problém, že by se duplikovaly a přišly tam nějaká data. Ale nějací chytří pánové počítali, že ta pravděpodobnost je tak mrňavá, že je mnohem pravděpodobnější, že ten disk se rozbije ošoupáním tím, že ty buňky se vyčerpají k životní cyklus, tak řekli, že to nevadí a že se s tím dá počítat a že se s tím smíří. To je prostě vlastnost toho disku. Samozřejmě, kdybyste byli buňčkáři, jako já, tak potom, co najdete vlastně hash, tak ještě porovnáte byt po bytu tu stránku, abyste měli jistotu, ale to je potom otázka, jak ten algoritmus funguje vůbec. Bohužel to SSD má omezenou vnitřní paměť,
Takže tam nejsou úplně všechny stránky, ale pouze podle nějakého algoritmu vybrané, to znamená ty nejčastěji používané, nebo nejpravděpodobněji, nebo ty poslední, které se tam vyskytovaly. A je to pouze částečné, ale pořád asi nějací chytří pánové spočítali, že i s poloviční tabulkou mají 98% úspěšnou replikaci. Kdybychom to vzali v praxi, tak typický kancelářský počítač, zase ti lidi pánové uvádějí, že ušetří třeba 15% toho objemu tady tu replikací, když máte nějaké verze stejných dokumentů ve Wordu a podobně, tak jako obrázky, když kopírujete, verzujete, tak tam se zhruba 15% shoduje. Další věc je komprese, když někteří taxonomové tvrdí, že ta replikace je jenom podmnožena komprese, protože to je speciální případ, ale obvykle se tvrdí, že komprese je samostatná vlastnost toho SSD disku. A samozřejmě všichni víme, že komprese se dělá k tomu, aby ten objem verze byl menší. Ale stejně jako u file systému musíme brát ohled na to, že ten zápis se dělá v nějakých nejmenších jednotkách. To znamená, pokud máme 8 kB soubor, zkomprimujeme ho na 1 kB a použijeme, no tak zabere zase celou 8 kB jednotku, což je blbý, že jo? To nám nepomůže ničím. Proto to funguje tak, že se komprimuje vždy celý vstupní proud. To znamená, všechny stránky, které jsme jich zapsat, tak se vymají v té cache toho disku, ve vyrovnávací paměti. A je to vstupní proud do toho algoritmu, který to prostě přechoupí a vypadá, že je to komprimovaná data a nějaká metadata, co bylo na co zkomprimováno. Podle inteligence toho disku, ta komprese může být buď to fixní, to znamená, vezmeme vždycky 5 stránek, zkomprimujeme 10 stránek nějaké takové číslo, nebo může být adaptivní, že si jakoby podle charakteru, která tam chodí, tak se to snaží nějak jakoby vymyslet, kolik by mělo být k sobě. A vzhledem k tomu, že má poměrně velký výpočetní výkon, tak může dělat i to, že si předpočítá varianty, to znamená, kdybych vzal 4, kdybych vzal 6, kdybych vzal 8, jaký bude koeficient toho, té komprese. A podle toho vybere a pak tak ten výsledek uloží. Samozřejmě to maximum, které vezme najednou nějakým způsobem zhora omezeno, protože kdyby se to nechali být a on by zkomprimoval komplet celý vstupní proud najednou, a kdybyste pak něco změnili v nějaké testy, aby to musel překomprimovat CVčí, bychom si moc nepomohli, protože by znovu všechno musel zapsat ještě jednou. Takže takhle funguje komprese. A další vlastností toho SSDčka je jaksi nativní možnost šifrování. Šifrovat můžete samozřejmě i v tom operačním systému, ale tohle je uvnitř toho SSDčka, šetří to zdroje toho počítače. Šifrování až na konci, těsně před uložením do těch paměťových modulů. A obvykle dělám na hardwareové fázi, protože tam je nějaký malý hardware, který to umí jaksi zašifrovat ta data, takže je to velmi rychle, vůbec to nezpomalí ten zápis. Obvykle se používá AS128 nebo 256 novějších disků a klíč je tam předgenerován při procesu výroby a uživatel může přístup k němu chránit heslem, aby se mu dostal každý. Pokud se tady pak zamyslíte, proč je to si duplikace než komprese, tak klíčové slovo, které k tomu vás navede, je entropie, protože pokud něco zkomprimujete, tak entropie toho výstupu jaksi velmi zůsté a je malá pravděpodobnost, nebo menší pravděpodobnost, že najdete dvě shodné stránky, které by se daly duplikovat. Tak něco duplikace to nijak nezničí, takže první duplikace, pak komprese a nakonec je to šifrování. Teď to dostáváme na pomyslnou špičku toho té naší pyramidy. Protože když otevřete to SSDčko a díváte se na to a říkáte, je tam maličká paměť, maličké CPU, má to vstupně výstupní interfejsy, má to datové úložiště, vypadá to jako malinký počítaček. A malinký počítaček je v malinký operační systémeček, který se obvykle nazývá firmware. Ale v oblasti SSD disků se to nazývá kontroler. Můžeme tomu říkat umělá inteligence, nebo nějak jinak, ale je to v podstatě ta věc, která ovládá fungování toho SSDčka uvnitř. A tenhle kontroler má zajistit maximální rychlostění zápisu toho disku, aby to v průběhu jeho životnosti se nějak degradovalo, aby to hezky fungovalo. A tak, aby byl minimální ten faktor amplifikace toho zápisu, protože tím se nám zvyšuje ta životnost. V-leveling a podobně další vlastnosti, které musí splňovat. Pak samozřejmě nějaké další, jako je spotřeba při provozu, náklad na výrobu a podobně, a to bych sem netahal, protože to už není věc, jak si fungovat, zachránit daty, ale věc výroby. K tomu, aby mohl tyhle ty věci zajišťovat, tak využívá ty méně pokročilé procedury, o kterých jsme doteďka hovořili. Občas se mu stane, že musí řešit protichůdné požadavky. Například úroveň opotřebení versus ten faktor zvyšování zápisu. Například procedura, která hlídá
tu úlovní upotřebení, se tak zjistí, že je potřeba přesunout nějaká data. Ale nějaký ten watchdog, který vydá ten VAF, tak říká, no pozor, ale když to přesuneme teďka, tak se nám zvýší ten koeficient a to vlastně nechceme. Takže ten kontroler musí občas řešit, jak si spory svých podřízených, který mu hlásí, co by se mělo dělat. A to rozhodnutí samozřejmě dělá podle toho, jak byl naprogramován v továrně, ale také podle toho, jak ten disk, v jakém stavu se momentálně nachází. Protože pokud má ten výdisk, tak může být jedno, že ta úroveň upotřebení se liší třeba 100, když tam jsou 100 000 zápisů, ale pokud se blíží ke své jaksi, klinické smrti, tak mu nezbyde, než se jakoby snažit z toho vytáhat co nejvíc, aby co nejdůle ještě přežil. Takže se může chovat jinak. Budete mít dva stejné SD disky, stejně koupené, jeden používaný, jeden ne, zapnete a každý se bude chovat jinak, kontrole, protože je v jiném stavu. Tady to bylo naznačeno rovnicí a graficky, čím blíž tomu vrcholu, tím jakoby ta váha je vyšší. Takže nějaké dva stavy, které jsem vybral jedna na začátku životnosti a S2 ke konci, když už jakoby ten level by měl být pořád. Tak, tím bychom teďka shrnuli tu teoretickou část. V podstatě, když se podíváme na to, kde jsou moje data, tak víme, že ta data jsou uložena ve flash paměti, v tom SSDčku, jsou fragmentovány na stránky velikosti 8 kB typicky. Ty stránky jsou tam náhodně rozprostřeny, jednak kvůli tomu RTL, které to tam přehazuje, a jinak v tom zápisu se používá i technologie RAID nebo nějaký stripping, pouze aby se to rychle zapisovalo mezi víc těch bloků. Dále ty stránky můžou být duplikovány, to znamená, když na fyzické vrstvě vidíme jednu stránku, tak na té logické může být na několika různých stránkách použita. To samé komprese, my pokud vybereme vhodně nějakou množinu těch hardwarově uložených stránek, dáme na sebe a rekomprimujeme, dostaneme větší množství stránek. A všechny ty stránky můžou být šifrovány. Takže pokud bychom měli dispozici pouze fyzická data, na které jsou z těch čipů čtená, a neměli jsme tak etická metadata, jako je FTL, duplikační kompresní tabulka, a heslo nebo přímo ten klíč tomu šifrování, tak nejsme schopni v podstatě rekonstruovat, co na tom disku bylo. Což je pro třeba potřeby data recovery, obnovy dat, je prostě smutné kino, protože nemáte, neumíte, nejdete. Vypadá to jako velký nepořádek, ale ono je to ještě horší, než to vypadá, protože ta data se v čase pohybují. Oni tam neposedí chvilku, protože když to SSDčko zapnete do elektřiny, tak tu chvíli nastartujete malinký operační systémeček, ten kontroler, a začne si řešit ty úlohy, které tam má, jak se nastálo minule, a vůbec nemusí být zapnutý počítač, stačí takhle ta elektřinu v tom SSDčku a ono začne řešit ty svoje úlohy. Uživatel to může pozorovat tak, že data, která si smazal, mu jednou začnou mizet. Jen tak, prostě byly tam, nejsou tam. Je to kvůli tomu, že protokol TIM poslal informaci, že něco se smazalo, garbage collector to označil, že to je připravený k smazání, no a pak nějaké vhodné chvíli buď to přesunul ty zbývající stránky, které ještě byly používané jinam a zesetoval to, anebo to chvilku nechal, říkal si, máme tam 250 stránek, pouze tři jsou připravený k resetu, ten zbytek je používaný, nebudu přesouvat 252 stránek, jenom kvůli tomu, abych chtěl ty tři mu zesetovat. Tak si počkám, až si zesetuje, až bude smazáno víc a pak to udělám najednou. Takže tohle se vám stane v čase, vy ten děláte si ráno před snídaní image, jdete na oběd, uděláte druhý image a on je jiný, přestože jste vůbec nic nedělali s tím diskem. Protože garbage collector si tam kupí nějaké své potřeby a něco tam maží. Což je třeba pro fluencní obrazy smůla, protože my pokud uděláme jaksi image, uděláme obraz po disku, uděláme tam z toho spočítáme hash, abychom zjistili, jak je to velké, abychom mohli říct, naše všechny výzkumy byly z tohohle důkazu a že to je on, poznáte přesně podle tohohle hashe. Pak přijde konkurence a řekne mi to, chci se podívat na vaše důkazy, udělá si svůj image, spočítá si hash a on bude jiný, protože tam jsou jiný údaje. Docela trackerka. Co se týká přesunu na fyzické vrstvě, kdybychom se podívali po tu FTL takhle dolů, dívali jsme se, jak se tam ty data hemží po těch čipech, tak bychom zjistili, že garbage collector tam přesouvá ty stránky, jak se mu hodně by mohl dělat ty resety. Potom tam pobíhá vyrovnávač působení a přesouvá moje svatební video, aby to uvolnil pro ty ostatní buňky, které jsou mezi tím jako přepracovaný. A také tam můžu pobíhat duplikační a kompletní zápisy, které je rychlice volná, protože ta duplikace byla i částečná při tom zápisu, tak teďka hledají z toho náhodou něco není, co by se mohlo duplikovat a přesouvají ty pointy v tom FTL. No a kompresní optimalizátor se může dívat a říkat, něco jsme komprimovali, ale nemusí být optimální, když bych vybral tenhle, tamhle, ten a tenhle, tak to dohromady udělá lepší kompresní výsledek, než to, co jsem dělal předtím, tak to se počítá a ono to bude ještě. Všechny tyhle ty věci, které se tam dějí, závisí na tom kontroleru, jak se rozhoduje. Bohužel výrobci těch kontrolerů jsou takový malý hadi a nechtějí sdělit, jak to dělat. Jednak to je konkurenční výhoda, protože když to dělá dobře, tak proč by to měl si skončit, tak to dělá. A jednak možná tady věci, abychom se nevěděli,
příklady, které jsou připojeny k internetu, ty počítače a podobně. Takže Bůh ví, co to dělá u nich. A my to nejsme schopni zjistit. Ale máme mocnou zbraň, která se jmenuje experiment. A experiment nám dokáže z toho disku vytahat spoustu informací, které bychom jinak těžko zjišťovali. Protože to se neřekne, my je zvenku nevidíme, ale oni tam jsou, my je můžeme zjistit. A to mám právě při kolega Králikles, který mi experimentu věnoval poměrně dost času. A nejeden disk u němu skončí, takhle mám takový pocit, že... A zatím ještě neskončil. Tak dobrý den. Tak já děkuji za úvod Alešovi a povím vám něco o experimentech, které jsme s tím SSDčkem provedli. Zajímalo nás samozřejmě jako forenzní analytiky, jak se chová SSDčko k datům, která jsou smazaná nebo k formátovaným diskům. Protože to je samozřejmě způsob, jak se snaží pachatel jakékoliv činnosti nebo virus skrývat své stopy. Takže nás zajímalo, jaké má disky, co dělá ten garbage collector, jak se chová trim, případně jestli je tam duplikace, komprese, jaké jsou vnitřní parametry, jestli můžeme nějakým způsobem zjistit velikost stránky toho disku, jestli můžeme změřit velikost overprovisioningu jenom pomocí zápisu dat a rychlost zápisu, jak souvisí na blocích a podobně. V prvé řadě jsme se snažili ten hardware nezničit. To se nám zatím podařilo, ale brzo asi rozbiju, protože se chová velice divoce. Narazili jsme samozřejmě na slepé uličky, protože když jsme přišli k prvnímu SSD disku, který zkoumáme ještě doteď, stále tam co nového objevovat, tak to byla černá krabička se SATA konektorem, napájecím konektorem a víceméně jsme potřebovali zjistit, co se s tím dá dělat. Tak použít Windows Explorer na výkonové testy se ukázalo být slepá ulička, protože rychlost zápisu to vykazovalo velmi nereálnou, okolo 600 MB za sekundu a zjistili jsme, že to bylo cache-kou toho systému. Tak jsme zkusili další. Pokusili jsme se ten kontroler zahrtit mnoha paralelními zápisy zároveň. To bylo bohužel taky slepá ulička. Zahrtili jsme ten počítač takovým způsobem, že kompletně vytuhnul. Ale zase jsme zjistili, že ta RAM cache má velikost 2 GB. No a pak jsme si řekli, že bychom mohli změřit velikost toho overprovisioningu pomocí přepisování disku náhodnými daty, případně nulama, čímkoliv, tak jsme cyklicky přepisovali disk primárně těmi náhodnými daty a čekali jsme, kdy se to zpomalí. Bohužel se to nespomalilo, takže jsme se z těchto experimentů poučili a nadefinovali si několik dalších. Zamířili jsme na smazané soubory, protokol, kterým je primárně podporovaný Windows. Zamířili jsme množství dat na disku, případně byl trim zamknutý, vypnutý a po smazání dat. Použili jsme i hex editor, v detailu experimentu vám potom povím na co. Dál nás zajímala rychlost zápisu, nakolik je odvislá od velikosti zapisovaného bloku, případně entropie dat, a zajímalo nás to z toho důvodu, že jsme chtěli zjistit velikost stránky. Měřili jsme tedy čas, za jak dlouho přepíšeme celý disk, když použijeme náhodná data nebo jinak strukturovaná. No a na závěr nás zajímalo, jestli můžeme pomocí těchto technik zjistit, jestli je tam deduplikace nebo komprese, protože jediná možnost, kterou my máme, my můžeme zjistit, tak je, kolik je na disku dat po přečtení image, a nebo jak dlouho trvá, než je tam zapíšeme. Takže první test trimu. Naformátoval jsem disk na NTFS, zaplnil obrázky, použil jsem JPEGy, protože je to soubor dat, formát dat, který má vysokou entropii a byl ze mnou dostupný, jsem tam měl kartu svoťáku. A poté, co jsem zaplnil celý disk těmi obrázky, tak jsem vytvořil obraz. Tady jsem se nazval obraz 1. Zapnul jsem trim, smazal jsem ty obrázky a vytvořil jsem obraz 2. Nahrál jsem tam zpátky ten obraz 1, abych měl stejné výsledky. Trim jsem vypnul, obrázky smazal, i hned jsem vytvořil obraz 3 a hnedka na to obraz 4. Opět jsem to obnovil ten první, zapnul trim a udělal jsem rychlý formát. Bylo to pod Windows a překvapilo mě, že to relativně dlouho trvalo, k tomu se potom dostanu. Vytvořil jsem obraz 5, opět tam nahrál ten první, zase rychlý formát, opět to trvalo docela dlouho, což bylo divný. Další obraz, koukám, že jsem se nedopočítal, takže jsem opět vytvořil dva obrazy rychle za sebou a obnovil ten původní. No, jaké byly výsledky? Když máme ten trim, tak nalevo je pod Windows, napravo, teda nalevo pod Linuxem, napravo pod Windows a nahoře máme smazaná data, dole máme rychlý formát. Na Linuxu, jak už jsem říkal, není v kernelu trim podporován ve výchozím samozřejmě stavu, takže data zůstávají na disku stejně jako na klasickém disku rotačním. Ty experimenty jsme dělali v Knopixu. A na Linuxu ten rychlý formát trvá 5 vteřin.
Na Windows trvá 59 vteřin. To byl docela zajímavý rozdíl a ukázalo se, že v případě rychlého formátu na Windows ty data zmizí kompletně i hned po tom rychlém formátu, ať už je trim zapnutý nebo vypnutý. Takže nějakým způsobem ten operační systém trim použije, i když je vypnutý, protože si řekne rychlý formát, může to všechno poslat do háje a pošle. No a v případě obyčejného smazání, když dám vytvořit image i hned po smazání, tak se tam ještě nějakých 600 mega obrázků najde. Pokud vezmu ten image, který udělám hnedka po něm, data jsou pryč. Na Linuxu se použije taky NTFS. Taky jsme použili NTFS. Jo, a jste si jistý, že ten, to, s čím říkáte, rychlý formát dělá opravdu to samý? Je to MK NTFS, jo. Je jasný, že tam to dělá asi něco jiného, ale rychlý formát je v podstatě jenom obnovit MFT tabulku a ty NTFS struktury data to nechává. Jo. Jo, jakoby, tam jde o to obnovit master file tabulku, nebo... to je to MK. Jo, ten databázový soubor. Tváří se to jako právní disk, ale data tam jsou. Když to plný formát, to je, myslím, jako NTFS minus F, nebo takhle, tak ten přepíše celý disk nulama. Protože právě při tom rychlém formátu to, jak jste říká, akáce znovu vytvoří tabulka, tak by ty data to nemělo mazat. Nemělo by je to mazat, ale maže. Což je zajímavý výsledek. Právě na Windows je to maže, no jednou se to chová tak, jak je to podle předpokladu. Ještě někdo? Dobrá, tak pokročíme dál. Tady jsou vidět právě ty výsledky. První čtyřslopeček tak je v podstatě obraz prázdného disku. Druhý čtyřslopeček je obraz plného disku. Ve třetím čtyřslopečku tak jsou to v podstatě velikosti toho komprimovaného obrazu disku. Díky tomu, že máme vysokou entropii, tak jsme si tohle mohli dovolit. A určujeme hlavně velikost toho obrazu. A ten poslední sloupeček, tak to je vlastně ten čtvrtý obraz, jakoby, který se probíhá už druhý po tom prvním, co jsme provedli smazání nebo formát. Je tam vidět rozdíl, pokud mažeme se zapnutým a vypnutým trimem a pokud použijeme ten quick formát. To je tak pro ilustraci. Zkusili jsme zajímavější test. To je teďka zhruba poslední. Disk byl opět naformatován na NTFS, ten test jsem prováděl rovnou pro Windows. A zaplnil jsem ho 4-kilovýma souborama, které byly náhodně vygenerované. Zde v random po 4-kilových blocích jsem nageneroval několik set tisíc souborů, nebo desítek tisíc. A do jednoho náhodně vybraného jsem vložil tenhle ten hexstring. Je to, kdyby vás zajímalo, co to je, tak je to 4x za sebou fill-up, jako naše forenzní laboratoře. A dal jsem v tom image vyhledat stringy. Ty jsem si uložil a potom jsem hledal ten string fill-up v souboru s těmi stringy. No, ty jsem si uložil, zapnul jsem trim, smazal soubor, udělal image, zase našel stringy, vyhledal a to jsem jim potom s vypnutým trimem. Čekal jsem na výsledek a výsledek mě nepřekvapil. Dopadlo to tak, jak jsem čekal. V tom souboru, v tom image, kde byl vypnutý trim, nebo před smazáním jsem ten string jasně našel, ale v tom image, kde byl trim zapnutý a soubor smazaný, tak nebyl k nalezení. Přestože jsem smazal jenom 4-kilový soubor, tak už byl nedostupný. Je zajímavé, že ten flap je tam hodně častokrát. Jestli někdo tušíte proč? To za extra kredit. A uznání. Dobře, příště si vezmu pivo, já budu nabízet, ale je to v tom, že je tam vlastně nějakých 76 giga nebo kolik náhodných dat a flap je jenom 4-písmený string, takže pravděpodobnost, že tam vznikne, že jich tam vznikne 15, je docela velká. Ale ty data jsou vzhodu náhodná. No, zajímají nás další experimenty, zajímá nás velikost stránky toho SSD disku, takže vlastně když jsou ty buňky pěkně v té své skupince, v té lajně, které se rádi združují pod tím blokem, tak jak je velká. Zajímavé nás, jestli to zjistíme. Tak jsme zapisovali v různých blocích od 1 kilobajtu až po 128 megabajtů a měřili čas. Logiku tohle z toho testu jsme si napsali Perlou, protože běží jak na Windows, tak na Linuxu a znám ho zatím líp než Python. A ten disk jsem cyklicky přepisoval právě
pěkně v tom skriptíku. Pod Windows to vytuálalo docela s oblibou, protože několikrát jsem musel opakovat, ale výsledky byly v podstatě konzistentní. Měnili jsme strukturu těch zapisovaných dat mimo ty bloky. Jednak jsme zapisovali nuly, zkoušeli jsme zapisovat jedničky, jestli se to bude nějakým způsobem lišit, protože na zapsání jedničky je potřeba jiná režie než na zapsání nuly. Zkoušeli jsme i 1.0.1.0, anebo úplně náhodná data. Takhle vypadal ten náš test na velikost stránky. Měli jsme generátor dat, ten byl ovlivněný nějakým způsobem operačním systémem. Zapisovali jsme ty data na SSD disk a zároveň potom ještě jednou ta samá data do def 0 a potom jsme odečítali čas. Ten čas do def 0 nám určil jako režijní čas pro generování těch dat. Velikost stránky tak je závislá na velikosti zapisovaného bloku, to nám pomohlo teda rychlost závisí samozřejmě na velikosti zapisovaného bloku. Pro bloky, které jsou větší než 4 kB, je ta rychlost mnohem větší. Takže z toho se dá odvodit, že nejmenší alokační jednotka bude 4 kB, což by měla být polovina stránky. Jestli tušíte proč? Tak je to dané tím, že tenhle ten disk byl MLC, tedy multilayer cell, měl 4 úrovně na buňku, tedy 2 bity na buňku. Díky tomu vlastně mohl 4 a 4 kB adresovat zvlášť. Nejrychlejší zápis je pro násobky 4 kB, což je taky zajímavé, když jsem zkoušel namátkou 6, 7 nebo prvočísla, tak se mu to moc nelíbilo. A samozřejmě to závisí na tom typu, takže když zapisujete uniformní data s nízkou entropií, je ten zápis daleko rychlejší, než když zapisujete data náhodná, což to SSD je zvláštní. A nezávisí to, co jste na tom disku měli předtím. Takže když tam byly náhodné data předtím, by měl mít ten disk teoreticky největší režii s přepisem těch dat, bude musel všechno vyresetovat a pak přepíšete nulama nebo jedničkama nebo znovu náhodná data. Nezávisí to na tom. Tady jsou vidět výsledky. Jsou tam jednak náhodná data pod Windows, pod Linuxem, nuly, jedničky a ten datablok 1.0.1.0. Ten jsme zkusili, protože by měl mít vyšší entropii, vyšší náročnost zápisu než samotné jedničky nebo samotné nuly. Ale ten disk to pojal, jako kdyby to bylo stejné. Liší se tam Windows a Linux v těch menších blocích. Je to dané tím, že Windows s tím pracuje trochu jinak. A z toho důvodu, jak rychle zapisoval uniformní data s nízkou entropií, a s tou pomalu, s tou vysokou, tak jsme došli k závěru, že disk používá deduplikaci nebo kompresi. Ale je problém, jak zjistit, co to je, jestli je to deduplikace nebo jestli je to komprese. Protože my umíme měnit entropii těch dat, umíme změřit čas, jak dlouho to trvá, než to tam zapíšeme, a neznáme velikost té deduplikační nebo komprimační jednotky, po jakém bloku on ty data komprimuje nebo deduplikuje. Takže musíme odlišit kompresi od deduplikace jenom na základě rozdílu v času zápisek dat s různou entropií. To je zatím experiment, který má v přípravě. Pár nástřelů těch dat je tam uvedená ukázka. Kdybych měl shrnout ty experimenty, tak tady můžete zkusit najít SSD. Tak když bych to měl přirovnat, tak ten proud hmoty je jako naše SATA rozhraní. FTL je horizont událostí a to, co jsme zkoumali, tak je za ním. Takže po vychlédnutí trošku se to dá shrnout tak, že ve Windows 7, kde je trim ve výchozím režimu zapnutý, co je smazané, je ztracené. A platí to Windows 7+. Je to velká výzva pro forenzní analýzu nebo společnosti zabývající se obnovou dat, protože fyzické čtení čipů je velmi komplikované, nejen kvůli tomu, že to musí nějakým způsobem odpájet, ale dneska frčí BGAčka. Takže ty se dají poměrně hůř odpájet, hůř se čtou. Jednak ty data jsou tam strukturovaná, komprimovaná, fragmentovaná. Přes SATA rozhraní se tam nedostanete, ale zase na druhou stranu máte tu forenzní analýzu rychlejší. Prostě pracujete s tím, co máte a víte, že to, co tam není, vesel. Nemusíte se tím zabývat. Možná kvůli tomu někdo unikne trestu za špatné parkování. Doufám, že vrah neunikne.
No a na té fyzické úrovni, tam se vám projevují všechny tyhle ty rutiny, jako FTL, deduplikace, komprese, trim protokol a co šifrování. To je průběh. Takže do budoucna nás zajímalo, jak bychom mohli odlišit deduplikaci od komprese. Na to mám připravené testovací prostředí, generátor, zhruba tak hlavně rozmyšlený algoritmus, chybí trochu času. A pak nás zajímá ten, jak se bude chovat disk, když použijeme šifrování softwarové, tedy full disk encryption přes TrueCrypt nebo BitLocker, a jestli nějakým způsobem to bude mít vliv na trim nebo na overprovisioning, jestli se nějak projeví a jak se to bude výkonově projevovat. A závěrečné shrnutí, jestli jste viděli někdo film Kostka nebo jeho následní Hyperkostka, hyperkrychle, tak podobně jak to zatočilo s těmi herci, tak takhle to zatočí s těmi daty. Takže data jsou tam fragmentovaná, deduplikovaná nebo komprimovaná, potenciálně šifrovaná, jsou po zásahu trim nedostupná přes rozhraní SATA a fyzicky na čipu, tedy jestli lze data obnovit, zresetovaná ne, šifrovaná taky ne, ty čekající na reset ano, ale pokud nejsou šifrovaná, ty co jsou komprimovaná možná, pokud se vám podaří objevit slovník. Ale vzhledem k tomu, že všechno je tam rozházené, je to, člověk si může potom připadat jako popelka. A opačná otázka, jestli lze data skutečně smazat, tak mazání závisí, jak jsou ty data rozložená v blocích. Takže můžete mít ten soubor rozhozený po celém disku, takže kus tam zůstane, zrovna ten, jak je tam Google Search, kde jste si scháněli kloka, tak ten tam může zůstat, a když to potom někdo odpálí a shodou okolností nebude šifrovaný ani komprimovaný a on to přečte, tak vás uslyší. A nebo bude všechno pryč. Na konci životnosti toho bloku tak přejde do režimu read-only, teda když se náboj doroste do takové výšky, že už by nebylo možné dál ho vyrazit, tak zůstane ta buňka jenom pro čtení. Ale jakmile je jedna buňka v celém bloku vyřazená, tak celý blok se ohlásí jako read-only a od té doby ty data tam zůstanou na věky, nebo dejme tomu nějakých 10, 15, 20 let, než se ten náboj samovolně vybije. Pokud teda ten disk bude ležet čupný, když bude v počítači, tak to tam zůstane víc méně natrvalo. A to samé pro varné bloky. Takže já vám děkuji za pozornost. Pozvu jsem kolegu ještě ke mně a máte prostor na dotazy. Říkáte, že ten náboj se za 15-20 let vybije, takže když budete se zdečko, zaplním ho, kompletně nemůže. Já ho na 15 let do šuplíku, tak pak bude zase v pohodě. A nebo už to ta logika pravděpodobně? To se týká pouze těch elektronů, které tam nejsou natrvalo. To znamená, pokud tam máte nový SSDčko, položíte tam nějaký náboj, to znamená, napište to samý, implicitně jsou to jedničky, napište jako by nuly a necháte to být, tak za 20 let tam budete mít ty jedničky. Ale pokud už ta buňka natolik má tam rezidualní náboj, tak ten zůstane už na věky, ten se prostě ten nezmizí, ten tam je na pořád. Oni experimentují s nějakými mikrovlnovými technologiemi, kterými to zahřívají, snaží se to nějakým způsobem dostat, aby to mohli recyklovat jako celý ten blok, ale zatím jako moc bez úspěchu, nebo to stojí tolik, že možná jako na Marzu, když tam bude nějaký ten Marzový věta, jako na tom to udělají, ale tady jako u nás v komprimaci těžko. Takže použití SSDčka rovnou do koše? No pokud se ty data mějí, že tam nejsou, tak použití SSDčka do mikrovlnky. Do mikrovlnky rozjezdí válcem do magnetu a tak. A dá se to použít antistresové, protože vezmete palici. Tak, jste... to sami. Jo. Takže slyšel jste kolegu. Jak vypadá z uživatelského hlediska taková smrt SSD disku? Je to o tom, že se to přepne do nějakého read-only módu a nechá mě to vyčíst ty data aspoň, nebo nazdar a... No, zápis začne hlásit chybu, ale data jsou ke čtení k dispozici. Jo. A je to celý disk, nebo to začnou poslední bloky? Jakmile to přesáhne určitou kritickou mez, tak je to celý disk. Dokud to nedosáhne ty kritické meze, tak se váří jakoby normálně, ale jakmile to přesáhne určitý množství, který on je ještě schopný vyrovnat, dejme tomu na ten overprovisioning nebo nějakého procento, tak to funguje, pak konec. Ale data jsou určitelná. Dá se nějak zjistit míra toho poškození? Má to nějaký smart statistiky, takže záleží na tom, jak k tomu přistoupíte, ale většinou hodně nějaký procentuální graf. Ten náš byl někde na 80% zatím. Ku podivu docela vydržel. Takže ještě nám byl dotaz. Když je dotáhnu to v tom stavu jenom leak only, tak to opravdu potom jde aspoň třeba smazat, s tím, že to potom nebude používat. Takže by to bylo prostě jenom z toho leak only a pak já když řeknu, OK, ty kterou jsem tam vzdával, ale ty kterou jsem tam bylo. Tak to smazat nejde. Kladivo.
No, v podstatě přes to rozhraní to SATA vám jakoby nahlásí jako logicky, že už to nejde zapisovat. Kdyby se to vůbec šel a zapisovat to jakoby napřímo, tak samozřejmě můžete tam ještě dopsat ty náboje a všechno to naplnit, ale jakoby ten disk vám jako vás nenechá, jakoby tam krásný airbagy, tak vás nenechá znovu vpustnout zpátky to auto, tak prostě vám řekne, nejde to, a když přijete s Legion ruským šroubovákem a airbagy odmontujete, dáte tam nový, tak to zase funguje, jak to bylo původně. Takže můžete jakoby obejít tu logiku toho disku, pokud byste přímo přistupoval k tomu, k té fyzické vrstvě, ne přes ty funkce, které vám ten disk přístupňuje. Ale v jeho vnitřní logice je jakoby nějaký if, když je tam ten počet víc než něco, tak se chově jako delete only a tady to nedovol. Ale teoreticky, kdyby to člověk obešel, zavolal ty funkce, zapiš, tak by to ještě fungovalo. Já se chtěl ještě zeptat, kdybych použil tyhle desky na nějaký streamování videa, respektive na ukládání videa z kamer, bylo to ukládat soubor, který postupně přirůstá, tak jestli jste třeba zkoumali, jak funguje takovéto inkrementální zapisování, jestli se třeba musí vždycky smazat celá prvníka, přepsat celá, tím pádem zapsání, já nevím, 10 bajtů, když budu zapisovat po bajtech, znamená 10 zápisů, tím pádem to opotřebení toho disku je daleko vyšší, než kdybych to zapsal celá, jo? V podstatě, kdyby to opravdu bylo tak, že každý 10 bajtů se zapíše fyzicky na ten disk, tak samozřejmě ho poškodíte dřív, protože má po 4 obojníku zapíše 10 bajtů, teď tam má zapsat další 10, takže to musí načíst, přidat těch 10, umožit to jinak, takže jakoby se zapisuje, ale tím, že to má nějakou cache, tak mám takový dojem, nebo osobní názor, že v té cache se to hromadí, až to prostě do bude nějakého velikosti, pak se bude zapíše. Ono to v té cache zůstává, když se vypnete probe, vytáhnete to pryč, tak ono to má nějaké hyperkapacitory, které to ještě jako vyskynou, ještě zapsat to, co má v té cache. Takže myslím si, že to streamování by mělo fungovat normálně, že vás to, jako, to nebude ničit, že to bude v té cache se pomadit a pak se to zapíše. Zvlášť pokud máte ještě operační systém, který taky má nějakou svoji cache a nechá to zapsat rovnou. Takže tam bych se toho nebál, že to zničíte. Zrovna tím nejlepším. Klasické flash flashy mají takisto NAND hradla. A ako sa vlastne líšia tie SSD hradla a SSD disk? Sú ako nejak na vyššej úrovni, že dokážem tam užívať viacej cyklov? Ale... Takhle, tie čipy sú v podstate stejné. Tam je len ta logika, že... Liší se to tou logikou, jo. Já se pamatuju, měl jsem kdysi starou Compact Flash kartu, ještě 128 MB, když to v té době něco znamenalo. A měl jsem ji ve foťáku a vždycky jsem nafotil třeba 50 mega, pak jsem si to stáhnul do počítače, takhle jsem to praktikoval půl roku, až mi fotky začaly vyhazovat chyby. Takže jsem si musel napsat program, který to zaplnil, já jsem ji odpojil, pak jsem to tam zase vložil a soubor, který se lišil od toho původního, tak jsem tam nechal ležet, tím jsem měl uložený alokovaný zase místo na tom, na té paměti a mohl jsem využít ten volný zbytek, ale nebylo to příliš uživatelsky přívětivější, tohle je trochu vyšší logika. A některé i ty větší flashky už mají taky podobnou logiku. Když se podíváte na smazané soubory, tak tam třeba najdete jejich názvy, ale když se otevřete v Exeditu, tak jsou nulové, samé nuly. No to vychází z principu používání, protože ty flashky jsou jako přenosná média, kam na té rychlosti tak nezáleží, pokud budete zapisovat a předtím se to kyslím bude resetovat, no tak se nic neděje, prostě si počkáte, ale ten disk, kde má běžet operační systém, má tam být swap, má tam být všechno, má ty aplikace startovat, zapisovat tam ty data, jakoby v online režimu, tak tam je ta, ty požadavky jsou vyšší. Ty SSDčka mají, protože jsou jakoby disky, tak mají větší tu logiku výkonnější a u těch flashek to jakoby ty výrobce moc asi netrápí, že to je pomalejší nebo že to není tak optimální a taky na ten disk se zapisuje výrazně větší objem dát, než na tu flashku, tam to zapíšete jednou, dvakrát denně, víc ani tuk a tady na ten disk se zapisuje v podstatě pořád, takže proto to jakoby, je trošku jiný příklad těch výrobců. Abych měl dotaz na šifrování dat na tu disku, říkali jste, že ten píč je tam udělaný od výrobce na začátku, takže asi někde zapsané nějaké paměti. Když bychom ten píč dokázali přečíst nějak na fyzické vrstvě, tak bychom dokázali ty data z toho zachránit. Je to tak. No a ten měl by být zachodovaný, co jsme se dozvěděli v tom kontroléru. Takže ne jakoby na tom disku, ale v tom kontroléru. Takže jenom nejde dohánět. Můžu vědět, jak ho dostat ven a pak už si teda s tím mají šifrovat. Děkuji.
No ještě kolikrát ty SSDčka to šifrování používají vždycky, když ho nemáte jakoby, uživatel neaktivuje šifrování, uživatel pouze aktivuje heslo k šifrování. To znamená, ty nový SSDčka šifrují vždycky, akorát to nechrání heslem. Takže když na to podíváte na fyzické dosti, vždycky je to zašifrovaný, ať ten uživatel nemá šanci vypnout. Tím se tedy chrání k tomu, aby si viděli dost na to, až prostě ten, když se rozbije, tak oni sami jenom ví, jak to funguje, tak to odnesete k ním do opravny a oni tam teda vytahají, tak něco konkurence to dělat nemůže, protože ty znalosti nemá. Jaký je vlastně přesně účel toho šifrování na úrovni hackeru v tom SSDčku, když ten píče je uložený přímo v tom kontroleru, tak to je jenom proto, aby si ty data nemohli získat přímo z té flash paměti, nebo jaký to vlastně přesně účel? Ano, já mám představu, že ten účel je takovej, že vy, abyste nemohli ty data z toho dostat jaksi nestandardním způsobem, ten kontroler kontroluje, co vám všechno dává, takže mám to pod kontrolou, co k vám jde, a pokud nezadáte to heslo, vám jakoby to neošifruje, nedá, a abyste to nemohli obejít tím stylem, že se podíváte jenom sám na ten hardware a rovnou vidíte, co tam je, tak si to takto šifruje. A když toto... Řekl bych, že je menší šance, když jsou ta data na disku zašifrovaná fyzicky, že menší šance, že reverzujete ty algoritmy, které používají na optimalizaci výkonu. A že prostě. Jo, a potom samozřejmě je to dobrý marketingový tah. Ale jak to heslo teda není změnitelný uživatel? Heslo můžete změnit, ale klíč zůstává stejný. Nebo se použije kombinace heslo-klíč. Jo. Že bylo jako by nějaký, dejme tomu, kryptografický součin heslo s klíčem. Kdybyste taky změnil celý to šifrovací, nešifrovací klíč, to byste musel přešifrovat celý ten disk, což jako vzhledem k tomu smyslu, aby se tam co nejmí zapisovalo, co nejmí předělávalo, tak by asi nebylo úplně jako vhodné. Ještě mělo nějaký vliv na zvyšování opotřebení toho disku, když jste zapisovali konstantní data nebo nějaká náhodná s vysokou entropií? Tohle konkrétně jsme nemonitorovali. Aha. Protože mě napadlo, jestli třeba to šifrování se toho nepoužívá ještě k tomu, aby se třeba zvyšila entropie těch dat samotných a aby to třeba si pomaleji zvyšovalo to opotřebení. No, to teoreticky, že ho by měl každému tomu bloku, kde se zapisuje, předepisuje napsat nějaká sůl, pak to zašifrovat, aby to nebyly ve stejné data, aby neměly stejný výsledek uložené v té šifrované podobě. Znamená, že to zapíšu moje příjmení, zašifruju to a zašifruju to samé příjmení na jiném bloku, tak by měly být ty výsledky jiné, aby nebyly to ideální tou solí, která je tam přidaná, nebo nějakým tím aditivem. A vy můžete udělat to, že zašifrujete pouze ty použitý bloky, takže pak víte, kolik tam je, ale nevíte jaká. A nebo šifrujete komplet celý disk, jako když máte TrueCrypt nebo podobně, která zašifruje komplet full disk encryption, takže máte celý disk, všechny ty bloky jsou zapsané. A v tu chvíli nevíte, kolik tam je, protože ty prázdné bloky jsou, je tam předaná sůl a je to zapsáno, zašifrováno. Takže vy ani nevíte, kolik je tam je, celý disk je prostě zašifrovaný. A to SSD to buď to dělá takhle, s tím, že pak spolíhá na to, že ten provizionik dostatečně velký na to, aby pokryl tu jeho potřebu přesouvat ty data, něco s nimi dělat, protože všechno je pak využitý. No a nebo pokud je méně jaksi zabezpečený, tak to ignoruje a prostě zašifruje jenom to, co je zapsáno, čím si ušetří jakoby ten počet zápisů, ale jenom jednou v tom prvním kroku. No a pak už jenom můžete zjistit, kolik tam je, což asi není úplně dobrý. Myslím si, že to by takhle dělat nemělo. Ale jak to dělají, nevím, tam nevidíme do toho, to nevím, čím. Ještě tady byl někde jeden, tam asi zahlíd. No, já jsem se chtěl zeptat, jestli je tady nějaký způsob, kdy jste dali v tom testu, že na Windowsy, když mažete, teda nebo kdykoliv doma, že to kompletně smaže všechny data, tak to je smaže na úrovni NTFS, anebo přímo fyzicky na tom disku. On je takhle, tam je ještě ta FTL tabulka, takže on je smaže na úrovni FTL. Jo, takže já přes SATA rozhraní se tam nemůžu dostat, on si je označí interně všechny ke zresetování a to zresetování potom provádí za provozu v podstatě kdykoliv. Může mu to trvat 10 minut, může mu to trvat, dejme tomu, 2 dny, ale já už se tam nedostanu bez toho, abych je odpájel. Jo, to je ten horizont událostí, kam já vidím. Ale bohužel už se z toho nedají vytáhnout přes ten quick format. Je to paradoxní, ale podle všeho Windows použil ten trim právě k tomu, aby řekli, zresetuj všechny buňky, které byly alokované. A na Linuxu se to takhle samozřejmě nechová. A myslíte, že je to nějaká pravděpodobná politika?
Já myslím, že to je v podstatě věc driveru. Jo, že to je kvůli tomu, aby potom, když proběhne quick format, on běží docela rychle, pak jsou všechny buňky zresetované a ten disk má lepší vlastnosti, rychlejší zápis. Já bych tomu dal pouze s novou optimalizaci na jaksi transparentnosti, protože samo se to rozhodne, tak fungují Windows, my si občas myslí, že něco jako uživatel výhodný, tak to začnou dělat, když by se zeptali, nebo tak, takže tohle je podle mě úplně stejný případ, když si ten operační systém řekne, hele, on to formátuje, no tak mu to musím smažovat, má připravený, přece by to stejně dělal. Takže to jsou ty implementní systémy. Zkoušeli jste úplný formát, že to je stejný? To se chová stejně, jo. Pod Windows se to chová stejně. Pod Linux se mnohem přepíše nulama. Já jsem se chtěl zeptat, jestli může nějaký čtení ve velkém rozsahu taky mít vliv na poškození těch buněk. Čtení by nemělo vůbec ovlivnit životnosti buněk. Co říkali kolegové z firmy, kteří si stojí pro ty data, ty obnovují ty data, tak česky odejde ten kontroler než ty buňky. Protože odejde ta řídící část, on je právě ten rozmešírovaný kus těch dat na tom fyzickém ložišti a neví, co s tím mají dělat, protože neví, jak to mají dohromady. Takže odejde si ta logika, než ty buňky, ty zápisy se vyčerpají. Ale čtení je teoreticky bezprůchový, takže jednou máte data, výkony, mohl byste čít do nekonečná, nemělo by to vůbec poškodit. Takhle z jejich pohledu rozbitý disk v hardwareové stránce je lepší případ než smazaná data. Klidně se ptejte dál, my jsme strašně upřímní dneska, tak vám odpovím. No, jak on tam trvá, když ten kontrolér? Udávaná životnost je 5 let těch disků, už by měly vydržet, garantovaná. Takže já nevím, jak se pomoci tu statistiku, ale zhruba strašně velký procento, já nevím, jestli 5 nebo 8 procent těch disků jakoby skolabuje před tu životností na základě poškození toho, té logiky. Takže nevím, 8 procent nebo kolik jsem to skoro. Bylo to 0,8 až po 8 procent závislosti na výrobci. Konkrétní výrobce bohužel nemáme. A to jsou ty, kteří skončili před těma 5 lety životnosti. Takže já to nemůžu přepočítat teďka rychle na poruchovost, nebo jak dlouho vydrží, ale víc jak 5 let bych jim nedával. Prostě pokud tam máte nějaká data zálohována nebo uložena, tak se do 5 let zálohujte, jinak je velká šance, že pak jako je budete skládat z těch šifrovaných smyklových bloků. A to je na dlouhé zlý večer opravdu na několik let. Máte nějaký konkrétní typy, podle čeho vybírat SSD disky? Jestli se vyplatí, aby měli ten train, prostě co se týče těch generací? Ten už mají všechny, teďka to už v podstatě si nedovolí vyrobit, protože bez toho už to funguje hůř. A v podstatě my jsme jenom pitvali, nevybírali jsme, jakoby měli jsme nějaké srovnání, který z nich je nejlepší, ale Možná teda z pohledu výdrže nebo takhle, tak nově dělají TLCčka. Ty mají jakoby umí uložit 3 bity na buňku, což znamená, že mají 8 úrovní, které musí rozlišit. A té první generace já bych jim moc celou životnost nedával. Jo, budou mít asi zase nějaký lepší optimalizace a takhle, ale spíš radši ty LCčka, ideálně SLCčko. To je jenom jeden bit na jednu buňku, ale to cenová kategorie je neskutečná. Tam už je to nad desítky tisíc. Ale opravdu nějaký běžný pro zákazníky, já nevím, MLCčko s 2 byty na buňku a podívat se na recenze. Jo, takhle, my jsme měli na zkoumání jenom jeden, ty hračky jsou docela drahý, takže se na těch velký množství a provádět na tom testy je taky docela náročný. Vám se světě někdo vám půjčil, řeknete, že ho chcete v podstatě v našich experimentech nezničit, tak prostě vám ho určitě půjčí, abyste si s tím hráli, že? A vám ho koupí, abyste měli na zničení něco, tak to většinou jako nechtíte naši šéfové moc slyšet. Jak se zeptal, co jste konkrétně zkoumali za disk? Vzal jsem ho, nevzal. Nevzal jsem ho, dostal v kompu. Jo. Ale byl to Corsair 80 gigový,
a řadič byl, měl SandForce. A nevím teďka konkrétní model. Díky za připomínku, dáme to do prezentace. Myslím, že se to ty řidiče SandForce jako se v podstatě dneska na tom nejlíp, jo? Nebo jak by se to hodnotil třeba řidiče Marvel, tak dále. Nemáme s těma jinýma zkušenost, takže jo, tenhle tam jsme zkoumali akorát. A no, těžko jako vy hodnotíte, když právě vám ta výrobce o tom neřekne skoro nic, jenom vám píše nějaké parametry, které to jakoby má mít, ale třeba tady u toho našeho píše, že stránka je 8 kB a přitom on to umí adresovat po 4 kB. Takže tam je nějaké, jakoby, protože ta definice, co je stránka, vlastně se to dimenzní jednotka, nebo to je zádek v té struktuře, to se občas jakoby rozchází. My tvrdíme, že to je ta jedna zádek, no takže my tvrdí, že to je po 8 kB nejmenší jednotka, ono je to 4 kg a bohužel je to s těma ostatními informacemi, které oni tam napíšou. Ještě bych věřil tomu, že to je 25 nanometrová technologie toho, té flash paměti a to je tak všechno, co bych jim věřil, že jako je pravda, to tam píšu. Možná ještě teda objem typ, nebo obsah toho disku, to jestli můžete změřit, kolik tam nahrajete, ale ty ostatní parametry jsou takový, že oni vám řeknou, že garbage code to je jako background routine, což je jediný popis, co to umí, a tím letním stylem jsou popsaný ty parametry těch řadičů, takže těžko jakoby porovnáte z toho, co ty výrobci udávají. Navíc, když máte přesunutá tabulku s parametrama a jednotlivé výrobce, tak ne každý vyplní všechny řádky, takže jako těžko můžete porovnávat mezi sebou, jakoby jak fungují. A že bychom dali nějaké testy typu, že 5 let budeme testovat jeden a druhé třetí a porovnávat jakoby jejich výkony, tak to asi není náš job, tohle to nevíme. No a pak jsem měl ještě třeba otázku, jestli to ještě na začátku právě nebyl. U těch SSDček, třeba jenom všechno z takový nástroj Crystal Disk Mark, a jaká je důležitá, jaký je důležitý parametr, co se týče zápisu, rychlosti a čtení? Jako 4 kB nebo? Myslíte rychlost zápisu v závislosti na velikosti zapisovaného bloku? No, přesně tak. Jak to většinou ten operační systém, po jakých blocích to takhle, NTFS má výchozí alokační jednotku 4 kB. Takže v podstatě ta alokační jednotka NTFS by měla souhlasit s velikostí stránky na tom SSD disku. Když bude větší, tak nebo být větší. No. Jo, v podstatě tam se jedná o to, že pokud vy zapíšete nějaký cluster na tom systému na bloky a on se vejde na jeden, tak je to v pořádku. Když se vejde na 3 třeba, tak je to nebo na 4, tak je to v pořádku. A pokud se vejde se na chvilku, tak vy zapíšete jeden cluster souboru, je tam, chcete zapsat druhý do vedlejšího klastu a on má zapsat na stejnou buňku, to znamená, on to původně musí načíst, spojit ty dvě data a zapsat to jinam. Takže máte dva zápisy na ty dva klasty. Takhle byste měli jeden, prostě na ten, jo, že prostě musíte ten, tady máme, když máte zápis takhle jedné, to je jeden klaster a vy ho zapíšete na jednu fyzickou buňku, tak je to v pořádku. Když ho zapíšete takhle za dva, tak máte pořád jakoby do každé jeden zápis. A když byste to měli takhle, tak ho zapíšete jenom sem, ale protože tahle ta část, když zapíšete druhej, tak tady by se zapsala samostatně a tady musíte tuhle tu část načíst, spojit tyhle dvě dohromady a znovu zapsat do té, jakoby do jedné velké stránky. Takže máte jakoby jedna buňka zapsaná dvakrát, tak tím, co tadyhle, tenhle kus je tam prostě jakoby navíc, který tam překáží, tak tím pádem se vám to jakoby drží v poníčí, pokud vám nesouhlasí ty velikosti. Takže ten klaster musí být minimálně stejně velký, jako je ta stránka v tom SSD. Já se zeptám, co konkrétně znamená teda předpis, protože když budeme mluvit o těch buňkách, zapamatuje se dva věty a dejme tomu tam nahrajeme do té buňky téměř to samé, co se liší v jednom větu, tak znamená to teda, že musím všechny resetovat a všechny přepsat, nebo jenom změním poslední věta, když se ta buňka bude z 90% pořádku, akorát ten poslední věta. Tohle to, kdybyste uměl adresovat ty buňky samostatně, tak by se to mohl udělat, ale SSD vám to umožňuje adresovat najednou, takže vy můžete jako pracovat jenom s celou stránkou, nemůžete si jako vybrat, který byt zrovna chcete, s kým chcete pracovat. Ono samozřejmě máte třeba disky, které jsou udělané na to, nebo ty rutiny, které s tím běží, ten kontroler třeba počítá s tím, že to je nějaký čítač,
Takže on vám dělá to, že vám nezapisuje do té směrní jedničku, pak dvojku, trojku, ale prostě vám připisuje byty, protože na začátku tam máte jako nezapsaný žádný náboj a on ví, že se připíše první cinku jeden náboj, pak připíše další, protože to může předávat ty náboje, takže do každé bunky prostě vždycky přidá nový zápis. To znamená, že v prvním kole zapíše jedna, nulu, další zapíše takhle a tak se prostě jede. A potom vy třeba do 8-bitové bunky uložíte 8 čísel místo 2 na 8, že jo? Takže jakoby máte ničí počet, ale to nemusíte přepisovat. To je, když byste měl SSD automatické PSC, když se to natřásá tak, aby se ten rozdačně uškodil a počítalo to počet jakoby spuštění, tak to může dělat takhle, že to tam přepisuje postupně, při každém zápisu to přidá jeden a je to uložený na furt a nemusíte jakoby resetovat při každém zápisu. Ale jinak v podstatě, když jde o zápis uživatelských dat, tak když máte třeba ten 4-kilový soubor, změníte tam jenom určitou část, tak on v podstatě musí načít celou tu stránku, dejme tomu tu 4-kilovou, tam to změnit. A jelikož by musel resetovat celý blok, tak to nejspíš uloží někam úplně jinak změnit. Když to pokud tam jako dvě starou verzi, novou verzi toho kusu a až se zesetuje ta stará změní. Půjdete? Tak bych se zeptat, jestli jste se zabývali tím, aby se tím najednotlivý lat stát, kde ty stává, co jste prováděli, aby všechny ty testy začínaly ve stejném stavu toho disku, tak aby jste začínali test, když už disku je třeba spůlky zaplněné. To jsme se samozřejmě snažili. Jo, měli jsme v podstatě dva výchozí stavy, buď to disk přepsaný nulama, případně přepsaný náhodnými daty, a nebo disk potom rychlém formátu, kdy se všechny buňky označí k resetování. Ale jaký byl skutečný interní stav zatím FTL, tak tam opravdu to se nedá určit, jo. Bohužel. Takže to je opravdu černá díra a to Hawkingovo záření jsme se nám změřit nepovedlo. Ale v podstatě, když víte, že do 10 minut vám to všechno smaže, tak pokud když necháte stát hodinu, tak můžete mít jistotu, že on to umí všechno smaže sám, protože nemá důvod to nechávat. Ten kontroler si uvědomí, že jako všechno je smazaný a zřejmě uživatel chce to používat od začátku, no tak to prostě domaže v tom over provisioningu a nemusí to jakoby nějak způsobem řešit. Takže pokud máte dost času, když jsme tam měli 10 minut, to za 10 minut to smaže, když necháte hodinu ležet, tak prostě za hodinu to je určitě prostě komplet smazaný. Z toho důvodu jsme ještě dělali ty cyklické přepisy toho disku a ať už jsme tam zapisovali zase po ty náhodná data nebo to střídali s jedničkama, s nulama náhodná data, tak to v podstatě nemělo vliv na tu rychlost. Jo, to, tím pádem ten disk musí být uvnitř tak rychlej, že dokáže si s tím přívalem dat poradit bez ohledu na to, v jakém je stavu. Já jsem chtěl ještě zeptat, když říkáte, že to smaže ten svý disk, tak jakoby proč? Protože v okamžiku, když tam nějaký data a budu zapisovat třeba stejný, protože se mi může stát, že z 3 kila jsou stejný, zapíšu znovu stejný obrázek. Respektive smazal jsem ho a to jsem nechopil z hodňáku, tak proč by to nahrávalo třeba někam jinam, zapisovat, zaplňovalo tu bunku, když by to mohlo nahrát na místo, protože jsou stejná data a jenom jakoby neprovést zápis, ale označit, ta bunka je zaplněná správných datech. On, no, to, on neví, kde co má. Může si to přečíst, to je takový stejně progresivní technologie, jako on nedá někdo vymyslel, že přenosový protokol nebude čekat, co se může za data, ale sám si je vymyslí a pak to bude kolidovat kvůli toho, co přijde. To je zhruba podobný. Prostě ten garbage collector se snaží připravit ty buňky k tomu zápisu, aby byly připraveny k zápisu. A pokud on ví, že tam má nějaký množinu dat, které jsou smazaný, ale ho nemusí resetovat, tak proč by čekal s tím resetem, jestli náhodou někdo nepoužije? Protože on ví, že ten uživatel bude zapisovat, to určitě bude zapisovat, sice neví co, ale že by zapsal to samý, co smazal, to je, ano, třeba Windows těch několik giga, jako knihově tam zapíše ty samý, ale jako to podle mě nemůže počítat s tím, co se tam zapíše. Ale jako myšlenka to je hezká. Asi by se to částečně uplatnilo, kdyby tam byla ta reduplikace. S tím, že pokud by byl ten disk plný těchto z těch konkrétních obrázků. V podstatě, kdyby ten disk měl tolik stránek, že by všechny, kdyby tam bylo tolik, že by tam byly všechny kombinace těch stránek, všechny, že jo, tak by tam mohl mít všechny, že jakoby všechny zapsané jenom jednou, pak by v tom FTL jenom udělal ty odkazy, tak kam to zrovna patří. To by taky, to taky šlo. Když se zeptám, jaký tam máte čipy, jestli jsou to ty BGAčky, jestli se tím nedá dostat, nebo jestli... Tohle už byly BGAčka. A
a plánujete to odpájet, to zkusit se podívat. Ale časem to možná zkusíme. No. Chtěli bychom. Já jsem zkoušel teda odpájet memsový mikrofon, nedopadl jsem dobře, jo, takže nevím, jak to dopadne tady v tom případě. Zkoušeli jste pro nám výkon disku s zapnutým trinem a vypnutým, s nějakým dnešním časovým horizontu. Nebylo to nakolik ten trin má, nakolik ten trin je efektivní, nebo má přínos oproti garbage collectingu v tom disku, který zprovádí automaticky? Tohle je zajímavá otázka a v podstatě ty naše výkonové testy, kdy jsme to přepisovali DDčkem, tak jsou bez trimu. Protože tam nebyl žádný file systém, ty testy probíhaly pod Linuxem, takže to je výkon disku vlastně na zápis dat různě strukturovaných a byl konzistentní zatím. Můžeme teďka zopakovat zase po čase ty výkonové testy, jestli se to nějakým způsobem projevilo, dejme tomu opotřebení, ale uvidíme. Ale dobrá poznámka, díky. To v podstatě odpovídá tomu, když tam máte Fullest Encryption, typu ten toolkit a podobně, tak taky máte v podstatě zaplněný kompletně celý disk s nějakými datama a pak vás bývá jenom ten provizionik navíc, se kterým on tam může jakoby tam přesouvat, resetovat a podobně. A pokud je tenhle dost velký na to, aby to ustál, jakoby ten průběh, protože ten zápis je 10x rychlejší než to resetování, takže pokud on má těch bloků víc, má jich třeba 10, tak je může resetovat najednou a tím pádem vyrovná ten poměr 1:10. Takže pokud ten provizionik je dostatečně velký, tak by to vůbec nemělo mít vliv na výkon toho disku. Protože tam jakoby ty první generace měly ten problém, že neměli připravený dost buněk připravených zápisů. Měli jakoby v té fázi čekáme na reset, ale resetovali se, až když tam přišel nějaký zápis. Takže oni jakoby nešli resetovat, tak se to zpomalovalo tím faktorem 1:10. Zatímco teďka máte navíc ten ploštář, který on může používat, a tudíž to jakoby se vyrovná, není to potřeba řešit. To bylo právě příklad u nějakých starších OS X, jak vyšly SSDčka, tak si lidi nakoupili, dali do Macu, ale ten starší OS X neměl v sobě trim, takže první dejme tomu 3 měsíce všechno v pohodě a potom ty disky šly pryč. Ztratil výkon. Já jsem tam moc děkuji tomuhle, protože když jsem nekoupil SSDčku, tak jsem samozřejmě nekoupil jsem otevlo, fakt je zasekl násobek, tak jsem si stáhl nějaký patch, který jsem zapnul trim na tomhle disku. A pak jsem o tom s někým bavil a někdo říkal, že nějaký disku to vlastně jako není potřeba, tak při další instalaci jsem zkusil ho ten patch tam nedávat, takže jedu bez trimu a našel si subjektní žádný rozdíl, nezkoušel z toho měřit. Je otázka, no. Je opravdu, jaké jsou interní parametry, ale zlepšují se algoritmy, zlepšuje se všechno. Jakoby už je pryč ta pionierská doba průkopnických SSD disků, které v podstatě byly jenom flashka se SATA konektorem. Vidíme, kam to povede. No. Ještě nějaký dotaz? No, já nevím, když se ty SSD disky takhle zařívají, tak jako, to asi musí být serovný jako speciální chladicí systém, že jo? Jinak by prostě to byla pořádná sauna. Nebo... Oni se podle mě tolik nezahřívají, že mají i menší... Máš 70 stupňů, jako na plné výkon. Já jsem teďka nedávno jsem četl, nevím, kde to bylo srovna, myslím, že v Čechu měli nějaký článek o SSDčkách a mají menší wattáž než klasický HDDčko. Takže teoreticky by nemuseli tak topit, ale záleží samozřejmě na konkrétním modelu. Každopádně v serveronách opravdu chlazení je možná největší žrout. Nebo druhý největší. Musí každý kilowatt elektřiny, který tam sevedete, tak končí nakonec jako teplo, takže se musí nějak odvést zase zpátky. Takže v podstatě to, co tam na patek sevedeme, zase odvedeme na chladu, a jestli tam jsou SSDčka nebo nějaký jiný disk, tak se jako by nás to nepozná. Máme tolik serverů, že prostě nějaký jeden disk nebo 10, to nevětrně. Možná je otázka, jestli Facebook nepublikuje nějaký informace o svém technickém zázemí, protože oni používají tu flash cache a měli by s tím mít velké zkušenosti. Jo. My jsme proti ním v podstatě malý hráč, jo, takže oni mají opravdu petabajty, stovky, tisíce. Takže... Jestli nemáte žádný dotazy, tak vám děkuji za pozornost. Kdyby vás ještě něco napadlo, můžete nám poslat e-bestby, máte vaše maily, já vám nějaké odpovíme. Jste se chtěli zbavit nějakého SSDčka? Děkujeme, že jste přijde pozornost.